Hoši, vidíte můj brain? Vidíte můj brain, dámy a pánové? Vidíte můj mozek, jak je obrovský? Protože já jsem tady ten nejchytřejší youtuber, vole, na celý planetě Zemi. Každopádně, dámy a pánové, co bych to byl zase za youtubera, abych neudělal zase nějakou chytrou věc, víš co? Poslední dobou jsem hodně chytrý člověk, hodně chytrý youtuber. Tak určitě. Dělám tady hodně chytrá videa, protože prostě potřebuji flexit s tím, jak jsem chytrý, přitom jsem úplně blbej, vole, ale to je jedno. Musím aspoň tak působit, že jsem chytrý, i když nejsem. No každopádně, hoši, dneska si zase zahrajeme další chytrou hru, jmenuje se Brain It On, brácho, a je to tadyhle ta hra, brácho, počkej, já jsem to tady trošku zkoušel. Budem tady malovat věci, můžete tady vidět podle tadyhle ty věci, kámo, že budeme muset přemýšlet a bude nám to dávat nějaký úkoly. A nebudu to protahovat, jdeme na to, dvám ukázat, jak jsem chytrej. OK, první level máme tady, dámy a pánové, nakreslit tvar, tak já tady napíšu, nakreslím třeba takhle tvar, víš co, bomba, super, máme první tvar, brácho, dostali jsme za to dvě hvězdičky, jdeme dál. Míček se musí dotknout levé stěny, takže tady ten míček se musí dotknout této stěny. OK, tak to je jednoduchý, to už jsem si hoši zkoušel, jo, pičo, tak nic, tak to jsem trošku neudělal, OK, výborně, dej mi to znova, brácho, udělej to takhle, nazdar. A takhle se tam, dámy a pánové, dokutáli, joži, ty vole, ty tady jsem jak debil, já se tam trošku zasunu, tak, výborně, tady postu se zasunu, oba. What the fuck? Aby mi to lépe přemýšlelo, dámy a pánové, OK, převrať tvar doprava, OK, to je jednoduchý, já jsem teda viděl, přiznám se, že jsem viděl jeden takovej gameplay od jednoho youtubera, vole, ale tam dělal jenom tady ty tři levely a pak jakoby už jsem to dál neviděl, hoši, takže jsem v píči, takže brácho, teď to musí vyjít, OK, výborně, teď to vyjde, teď převrátím tvar, OK, tohle jsem viděl, viděl jsem to jednoho takového velmi slavného youtubera, od kterého jsem tak trošku i ukradl tento nápad, ale držte hubu, vole, mám v píči, víc, co, dostal jsem dvě hvězdy, super bomba. A teď už nevím, OK, převrať sklenici na bok. Jak to uděláme, dámy a pánové, jak převrátíme tady tu sklenici na bok? Třeba takhle. Tak takhle ne. Ne, kámo, čum, teď jsem to vymyslel, teď jsem to úplně geniálně vymyslel, takhle. Pojď. Kurva drá, počkej, znova, to půjde takhle. Já jsem idiot, proč jsem to udělal, čum, ne, hoši, teď jsem na to úplně geniálně přišel, tak, ne, to je zase moc dlouhý do hajzlu, kurva, nepíšte mi tady na mobily, počkej, já to převrátím. Mám to, super, tři hvězdy, dámy a pánové, hoši, ty vole, jak jsem to vymyslel, jak zabiják, OK, umístí pouze dva míčky do sklenice, tak to uděláme takhle. Dva míčky, kutálej, ještě pojď, výborně. Jak mám umístit objekty do sklenice? Jo, já to mám na čas dokonce. Aha, tak počkej, tak... Takhle nějak? Jak mám umístit objekty do sklenice? Jaký objekt do sklenice? Tak počkej, tak to uděláme takhle, ne? Takhle, I guess. A dostal jsem za to, kámo, tři hvězdy. OK, cíl splněn, dobře, vyřešeno, OK, dobře. Jdu dál, dostal jsem tři coiny, super, bomba, děkuju. Umístí objekt do malé krabice. Jo, tady ten jo. Takhle, hej, třeba, ne, tak takhle třeba, ne. Počkej, cože, jak to tam mám kurva udělat, vole, pičo. Takhle taky ne. Počkej, co? Ne, víš, jak to udělám? Čum, dik, do píči. Ne, dobře, tak to udělám ještě jinak, tak to udělám takhle. Tak takhle taky ne, tak takhle. Dik, pojď. Kurva, fix, do hajzlu, jak se to udělá. Počkej, tak takhle nějak. Ne, tam musí být, ty vole, to zaoblení. No přesně takhle ne. Hoši, co to je, vole, počkej, já mám objekt tady z toho. Koukej. Do prdele. Tak počkej, tak to uděláme nějak úplně chytře. Počkej, na to přijdu, brácho. Pojď tam. Ne, tak takhle to taky nepůjde. A počkej, ale bacha. Do hajzlu. Tak takhle. Hej, hoši, cože, počkej. Co je to za level, prosím, rád bych věděl, co je to za level, děkuji, je to level 7, dobře. Hoši, jestli je to takhle těžký, ty vole, tak jsem v píči. Ty vole, hoši, už jsem na to asi přišel, takhle, ještě bych tady udělal tohle věc. Hoši, udělal jsem to, dobrý, pohodě, všechno v pořádku, tři hvězdy, hoši, já jsem tak strašně chytrý, můj brain, vidíte můj brain, brácho, to je neskutečný, vůbec jsem se nepodíval na tutoriál, hoši, vůbec jsem takového neudělal, zdvihni míček ze země, jak ho mám zdvihnout ze země, kurva, tak takhle, počkej, cože, tak to uděláme, píčo, čum more, Tak ne. Počkej, na to přijdu, to cítím. Tady udělám takhle. Tak ještě jinak. Tak takhle. Kurva. Tak počkej, ještě jinak to uděláme. Tak.
Jo, on se bude kutálet, to prdele. Tak počkej, tak tady si uděláme takovou tu rampu, počkej jo, čekuj. Tady si uděláme tu rampu, tak bomba, výborně. A tady si uděláme to, aby ho to víc co vojebalo. Já jsem to obkreslil, super, tak jsem to vojebal já, brácho. Znova rampu, tak, výborně. A teď to uděláme tak, že tady uděláme tohle. Ne, přijde mi, že začínám vymýšlet už sračky, hoši. Do hajzlu, jak mám zdvihnout míček, vole, zvihni se. No, zdvihni ho, ještě mu dej mu, dělej, tu sílu tam potřebuji, dej mu. Kurva, já jsem ho úplně zabetonoval teď, brácho, to je v prdeli, další tutoriál, potřebuji, hoši, kurva. No jasný, hoši, já jsem kreten, já tady maluju prostě píčoviny, hoši, já už jsem na to přišel, už jsem na to úplně přišel, brácho, víš co, takhle. Tak tedy takto, dámy a pánové, ty vole, do píči. More, teď jsem tady 10 minut nad tím přemýšlel, hoši. Dva fix do hajzlu. Dostaň míček z misky. Jo, ta miska je retardovaná. Ta miska je vyjebaná, brácho, tak takhle. A pojď. No pojď, ještě tam pojď. Ještě. Nebo takhle to můžu udělat, ty vole, nebo nějak takhle, víš co, takhle, ve, že tam bude, že to bude úplně z píčo, víš co, chápeš? Ne. A nebo to uděláme prostě takhle třeba. Tak. A pojď. Je, kutálej se, ty debile, kutálej se, dělej. Počkej, to půjde, takhle a takhle. Bum! A dáme tam pořádnou sílu, dík. Ne! No! Je venku. Dobrý, hoši, já nevím, proč stresu, já jsem úplnej kripl. Hoši, ty vole, dobrý, ale jako ty vole, lek jsem se, neříkám nic. Odstraň krytku. Odstraním krytku, brácho, jenom až si tady vole, dopředu tady vole, sluchátka poslou. Tak, jdu odstranit kytku, krytku teda, kurva. Počkej, to půjde takhle, hele, dívej. A bom. Ne, tak takhle taky ne. Jak to mám odstranit krytku, ty vole? To musím nějak jakoby... Takhle to vyjebat, víš co, chápeš ten pohyb, jakože takhle, ježiš, no to bylo divný, kurva, teda. No, prostě chápem, vole, takhle prostě to voreba do hajzlu, víš co. A nebo že bych to udělal takhle, dik? Ne, otevřel jsem si zprávy, super, bomba, děkuju. Dobrý, na tohle jsem oslí, nejde mi internet, děkuju převelice, co to je za level, ty vole, nevím, brácho. Kamo, tak na tohle bych třeba v životě jako nepřišel, kamo, jako by v životě ne, ty vole, jako to, na tohle bych jako fakt nikdy nepřišel, kámo. No to si děláš prdel, ty vole. Hoši, tak na tohle bych v životě nepřišel, ty vole. Hoši, tak tohle je hodně brain, kámo, ty vole. Magnety se musí dotknout. Tak počkej, tak se dotknou takhle, ne, vole, počkej. Bum. No. A dotknou se. To je jednoduchý, vole, ne. Easy, nazdar. Hoši, jednoduchý, 3 hvězdy, brácho. Počkej, co mi to dalo? Ty vole, mi to dalo reklamu, nechci nějakou německou piču, co to je, vole, nechci. Ty, risknu tady to tlačítko, brácho. Tak jsem ho risknul špatně. Tak dobrý, jdeme dál. Oddělíme magnety, brácho. To je jednoduchý. Tak prej není. Tak počkej, tak to uděláme takhle, ne, vole. Ne, kurva, takhle, ne. Tak takhle, vole. Oddělil ty magnety, ty buzera. Jak mám oddělit, vole? Takhle. Počkej, takhle. Bum. No. Kurva. Tak takhle to, aby to šlo. Pojď, odděl to. Dělej, ještě trochu, pojď. Pojď tam! No piči, nevím, level 12, pičo, už mi to sere, kurva, dělej. Level 12, neumím oddělit magnety, vole. Ježiši Kriste, tak tohle by mě za boha nikdy nenapadlo, jako to si děláš kozy normálně ze mě. Tak a udělej tady kolo, a to tam normálně pustíme na to a mrt! Pičo, jak to máš udělat, vole? Aha, dobrý, já už jsem to pochopil, dobře, dělám to špatně, ok, tak to uděláme takhle, dik, pojď. Takhle a takhle. Mrt! Ty pičo, to chce větší sílu, vole. A kolo tam dáme takhle krásný, těžký jak debil. Ať je to pořádně těžký, ať to má nějakou váhu. A rozmrdni to! Nazdar, to je ono! Tak, vymyslel jsem to samozřejmě klasicky já, protože já jsem ten nejchytřejší. Jedna hvězda, polib mi prdel. Dobrý, už jsem toxický, dobrý, omlouvám se, dámy a pánové. Ok, dostaň míček z držáku, brácho. A spadni. To víš, nazdar, dobrý, už jsem myslel, že se tam vrátí zase degeš, víš co, dobrý, nazdar, to je ono, 3 hvězdy, brácho, objekt se musí dotknout červené zóny, víš jak to uděláme, takhle, tak, a vystřel to, počkej, tak to uděláme teda takhle, tak, a vám se to vystřelí, víš co, ne, tak to uděláme ještě jinak, tak to uděláme, vole, takhle, čekuj, takhle a takhle, a bum, tak ne. Počkej, víš, jak to uděláme? Já už vím, jak to udělat. Počkej, tak, takhle a takhle.
A on se převáží rychle tam věc. Tak on to veme sebou do prdele. Počkej, tak to uděláme ještě jinak. Ještě jinak to uděláme. Ještě. Počkej, takhle, tak bomba. Rychle dolů. A je tam objekt. Ne, já jsem to netrefil do ajzlu. Jo, počkej, já už jsem to doma pochopil, hoši, já jsem to pochopil, já jsem degeš, víš co? Počkej, to musí být. Já už počkej, já jsem to pochopil. Dobrý, pochopil jsem to. OK. Co? Ono to tam musí držet, jakoby. OK, to jsem moc nepochopil, dobře. Já myslel, že jako vystřelit tam tu věc, aby se tam držela, víš co? Tak to jsem úplně nepobral správně, teď jsem to pobral správně, brácho, a už to vím. Počkej, co když to udělám prostě takhle a takhle? No, pojď tam, kurva. Hoši, ty pičo, normálně jsem teď dostal nápad. Jak zmrt, nepřeváží se to, bude to stát. Takhle, výborně, takhle. Znova, dej mi to znova. Já jsem dostal nápad, kámo, vole. Já si to normálně prodloužím, jo, asi to prodloužím, vole, tak. Takhle, výborně. Ne, počkej, já to musím dělat nižší. Ještě já to udělám nižší, abych tam měl víc prostoru. Tak, takhle, víceméně výborně. Tak, super, nevím, co zase kecám za hovna, ale dobrý. Tady udělám, že jakoby takhle, píčo, trojúhelník. Tak počkej, tak znova. Tak udělám tady takhle věci. Tak, super, bomba. A. Pojď tam, ty vole. Je to tam. Je to tam, dotklo se to, kamo, třeba tak setinou milimetru, víš co, ale dobrý, je to tam, mám heavy jednu hvězdičku, brácho, vymyslel jsem to jak degeš. Nechápu, jak mělo to být určitě úplně jinak, víš co, ale je mi to jedno, musíš umět to vyjebat. Míček se musí dotknout země, tak se dotkne země, tak to uděláme tak, že prostě tady bude takhle do píči. Jo, bacha, počkej, to chce strašně soustředění. Takhle udělat, prostě, tak. A dívej, a bacha, pojď tam, propadni tam, no nazdar, more, 3 hvězdy, brácho, vymyslel jsem to, jak degeš, a mám tady další reklamu, jdi s tím doma, jdi, vypadni, nezájem, absolutní nezájem, že, no, každopádně, dámy a pánové, tady ta reklama se mi nechce ani načíst, ani vypnout, to je v prdeli, já bych to dneska ukončil, mám tady 30-minutový záznam, hoši, jak se říká, v nejlepším je nejlepší přestat, víš co, já jsem teď vymyslel úplně věc, jak debil, víš co, takže hoši, teď jsem to vymyslel, teď jsem to dal, chytrý jsem, brain mám velký jak debil, víš co? Ne. Já si myslím, že tohle všechno by dneska stačilo, hoši, už jsme všichni úplně chytrý, víš co, už je to v píči. Doufám, že se vám, hoši, tady to video líbilo, nahoďte mi tam like, nahoďte mi tam subscribe, mějte se hezky, šukejte cecky, vole. Pokud chcete si vyzkoušet tady tu hru, je jedině na mobily, já jsem to tak trošku vochcal na kompl, hoši, protože samozřejmě jsem nejchytřejší a vždycky umím vochcat ten systém, víš co? Každopádně, hoši, tohle je všechno, mějte se pěkně, napište mi nějaký pěkný komentář, něco pěkného mi tam napište, nějakou slovku třeba, to je jedno. No, hoši, to je všechno, já jdu tady stavět kostky a, vole, dělat čáry a věci, víš co?